Řekové v Krnově slavili. Cesta Eleny Gorolové do OSN. Operní svět Aleny Farné Podskalské. Pozvala bych vás, abyste teď oslavovali s námi, abyste si vzali skleničky a tak nějak všichni, i když ne přímo, si připili na to 10. výročí založení našeho krásného souboru. Náš soubor Antigony vlastně začal v roce 1996, ale pod jiným názvem. Nejdřív jsme se jmenovali Gorgona a potom po 5 letech jsme se vlastně přejmenovali na soubor Antigony. To je dcera krále Oidipa. Jo, takže to se dětem tanečníkům líbilo, takže jsme si prostě řekli, že tak se budeme jmenovat. Mám ráda i Řecko jako takové a je to něco netradičního, protože na diskotéku může chodit každý. A i tak pěkné děvčata, ale hlavně to Řecko, ty tradice a hlavně mě baví tančit. Dneska tady jde zrovna moje kamarádka, spolužačka se podívat, protože jí zajímá, proč mě to tak baví a já bych jí to hlavně chtěla tímhle vysvětlit, tím tancováním, jo, tím vystoupením. Protože kdo to nevidí naživo, tak to necítí, protože to prostě z toho podia sála úplně, jo. Dnešní večer navíc proběhne oslava státního svátku 28. října. Váže se to vlastně k datu, kdy v roce 1940 napadly tehdejší fašistické jednotky Itálie na příkaz, na rozkaz Mussoliniho Řecko. Celý národ tehdy řecký se vzepřel, jo? A pro nás je symbol tady tohohle dne je ochí, to znamená v češtině ne. Jo? Kdy prostě všichni lidé řekli tak a ne, jo? Dost. A začali prostě spontánně se stavět na odpor fašistické Itálii a během 10 dnů se jim podařilo to, že je vytlačili zpátky za hranice tehdejší Řecké republiky a zahnali je vlastně do oblasti Albánie. Proto tady tenhle symbol ochí ne je spjat s tím 28. říjnem. Známe tance z celé oblasti Řecka, to znamená z Epíru, z Trakie, z Peloponés. Víme vlastně, co by se mělo tančit o Velikonocích, víme, co se děje na Vánoce, vlastně všechno si to učíme a to chceme předat i našim dětem a chceme, aby to tady se zachovalo. Vlastně tady ta řecká kultura. Byli jsme 2krát v Řecku a můžu vám říct, že byli hodně překvapeni, že vůbec, že v cizině je někdo, kdo vlastně si mysleli, že jsme nějaký soubor z Řecka. Celý proces začíná tak, že nejdříve seženeme sponzora, aby jsme získali první originální kroj a podle něj potom úplně do puntíku ušijeme kroje. Ušití takových krojů pro celý soubor, to trvá někdy i 1/4 roku. Materiály nakupujeme v Řecku. Některé materiály samozřejmě můžeme koupit i u nás, ale ty doplňky, ty musí být z Řecka. Tančili jsme už i na Stražnici, tančili jsme na Slovensku, po celé republice tančíme. Na takových těch už vlastně i na těch prestižních festivalech. A to je pro nás vlastně podsta.
Myslím si, že řecké menšině tady v České republice se opravdu žije dobře. Pomáhají nám a vychází nám vstříc vlastně jak tady místní úřady, tak ministerstva, tak řecká vláda, že se nám tady žije opravdu dobře. Samozřejmě naše kořeny jsou prostě někde v Řecku, ale tady jsme hráli poprvé v životě kuličky, tady jsme poprvé políbili nějakou holku, takže stejně se tady člověk cítí jako doma bez řeči.